manche gute Sachen mit dir. No, opravdu je cíl. Přesně tak. Tak v oranžových záložkách si vezmeme tadyhle tu kostičku weight a dáme to. Tady jsem. Zase. Vlastně, ta se ovládá, zase je to jako hodně intuitivní. Když je menší teplota, což by teoreticky nastavíš to dáte sem, tak by ten motor to mělo zastavit. Jo? Jestli se to tak stane, to uvidíme za chvilku. Ano, tam. Tak ještě můžeme udělat jednu věc.